by nás přišli podpořit, respektive obecně činnost mobilních hospiců, ale taky toho našeho domácí hospicové péče i přijetel Žimovské charitě. Abyste si nemysleli, že blázni v papučích běhají dneska jenom po tom, že mluví, tak je to celorepubliková akce a v papučích můžete setkat určitě i jinde. Doufali jsme, že tady nás bude nejvíc pohromadě. Asi se to úplně nepodařilo. V roce 2019 bychom stanovili papučový rekord, to nás bylo 259. Letos jsme chtěli zkusit, co to udělá, když uděláme papučový den nebo ten pokus o rekord v odpoledních hodinách. Kdo přijde? Vidíme, že možná bylo lepší tak se zvát školy na dopoledne a hlavně objednout si počasí, což teda letos se povedlo, ale loni nám pršelo, takže jsme měli 88 lidí, převážně studentů. Určitě v tom budeme pokračovat, v téhle hezké tradici, třeba si na to lidi zvyknou a spousta lidí si možná pořídilo papuče nově letos sem a doma je nenosí, tak by je vlastně neměli ani jak využít. Takže si zapište klidně do kalendáře zase příští rok, nějakou asi první středu v říjnu, že se tady opět sejdeme v papučích. Já bych ještě chtěla poprosit tady Míru Marka za agenturu Dobrý den, který nás přišel spočítat, jestli by taky řekl něco na úvod. On bude mluvit víc než já. No, to nevím. Já chci říct, že já jsem tady, protože my jsme s Rafem takový rádi kamarádi s charitou, protože si myslíme, že, a já to jim zputimovat, že občas se najednou vyskytne někdo, kdo potřebuje tu pomoc a vím, že je spousta lidí, kteří jsou překvapení tím, že se najednou řekne, že tady ta pomoc je takhle strašně blízko, že to jde. A tady vlastně vůbec nejde o žádný rekord, jestli 259 nebo 1259 a nebo 28, jako je to teď. Tady jde o to, že díky Mírovi a díky Telegramovským novinám a třeba díky i vašim Facebookům se tahle ta informace dostane ven, protože si myslím, že ono je dobře, když se mluví o těch věcech, o kterých se tak moc nemluví. To je jedna záležitost. A druhá je ta, že vlastně ta snaha o to být s těmi, kteří jsou na sklonku svého života a mají třeba ty velké zdravotní problémy, je strašně chvályhodná. Ale my ostatní, kteří žijeme tím klokotem každého dne, tak máme ten problém právě s tím klokotem, že my vlastně nejdeme, i když to není potřeba, protože teď už se to musí, když ten náš blízký má ty velké zdravotní problémy, tak my nejdeme během toho normálního soužití za nima a nenazujeme si ty papuče a nepovídáme si s nima a děláme, že není čas si s nima každý týden, pondělí do středu, pátek, anebo s nějakým jiným režimem, na chvíli sednout a udělat si kafe a prostě si s nima jako normálně zpomalit ten svůj život, ten svůj klokot. Protože ono by to najednou bylo i pro nás dobrý. Protože v těch lidech je spousta věcí, já vím, které už jsme slyšeli 130krát, ale mezi tím se vždycky najde i těch pár dalších jako věd, které jsou pro nás jako přínosem a když ten člověk potom odejde, tak už se ty věci nikdy nedozvíme. Takže si myslím, že takový to umění zastavit se je fajn nejen v té nemoci, ale i v tom čase předtím. Já si na to vždycky si to uvědomím ve chvíli, kdy v televizi ukazujou tu letící holubičku a tam je to jméno a ty letopočty, že zase někdo zemřel, někdo z těch známých zpěváků, herců a tak dál.
A teď najednou dva dny trvá na tom internetu a v těch médiích takový to vzpomínání a takový to, teď to nemyslím v tom pravém slova smyslu, blahořečení toho člověka. A já si říkám, proč tohle neznělo za jeho života? Ještě před měsícem, před rokem, proč on si to nemohl vyslechnout, jako když ještě tady s náma byl. Takže to zastavit se je podle mě přínosný a to, že se tady zastavujeme teď, je díky vám z Charity, tak díky, že i já jsem se mohl zastavit. Ještě to není. Já musím jít najít. Postojíme, Jomčo, mezi tou bránou. Největší boty. Co jsme tam měli, ty největší boty. Pojď, cílová rovinka. Dobrý. 39. No, tak pěkný. Ale počkejte ještě, když jsme tady takhle, mohli bychom udělat takovou. Jsme těm, kteří tady nejsou mohli zamávat nějak. Ahoj. Dobrý. A myslím, že dobrý kolik.